Kopřivnickou pobočku dánské společnosti Bang & Olufsen by měla převzít firma Timfany Acoustic Technology. Místní závod Dánové otevřeli v roce 2004 jako svou první zahraniční odnož. Nový majitel má zaplatit téměř 450 milionů českých korun a zároveň má převzít výrobu včetně všech zaměstnanců. Společnost Timfany je jedním z prémiových výrobců audiotechniky a prověřeným subdodavatelem Bang & Olufsenu. Na zdejších linkách tak budou i po změně vlastníka dále vznikat produkty s touto značkou. Koncem dubna radnice nabídne majitelům starých aut bezplatnou likvidaci. Tradiční akci město organizuje ve spolupráci s autovrakovištěm v Ženklavě u příležitosti Dne země. Bez poplatku se mohou zbavit svého auta lidé ze správního obvodu Kopřivnice. Pojízdná auta budou předána na vrakoviště v Ženklavě. Nepojízdná vozidla budou odtažena. Vozy k likvidaci je možné přihlásit až do 29. dubna, a to přímo na autovrakovišti nebo na odboru životního prostředí u Aleny Hurtíkové. Poslední symbolické zbytky sněhu u nás ještě najdete na sjezdovce. Díky zasněžování technickým sněhem přežívají navzdory nastupujícímu jaru. Lyžařská sezóna skončila 2. března. Na kopci nad městem se lyžovalo i přes letošní dobré zimní podmínky pouze 1,5 měsíce. Zasněžovat se začalo v polovině prosince, ale až za měsíc se podařilo připravit 750 metrů dlouhou sjezdovku. Na vině je nedostatek sněžných děl a zastaralý systém. Jeho rekonstrukce by přišla na 23 milionů korun. Letos se prodalo 2185 skipasů a sjezdovku užívali také absolventi 5 školních lyžařských turnusů a výcvikových kurzů, pořádaných Domem dětí a mládeže. Areál navštívilo tedy zhruba 2,5 tisíce lidí a to letos nepokryje náklady na zasněžení. Běžecké trasy letos byly projety 1x, údržba se vzhledem k nízké sněhové pokrývce nevydařila. O něco později než lyžaři letos skončí bruslaři. Neděli 26. března dojde k uzavření ledové plochy na zimním stadionu a bude zahájena technologická pauza. Led bude rozpuštěn. Ve středu 22. března se na radnici sešly 4 ženy a 11 mužů, kteří plánují uběhnout místní půlmaraton rodným krajem Emila Zátopka. V rámci jubilejního 15. ročníku se poprvé před samotným závodem uskuteční takzvané společné výběhy, během kterých se budou moci účastníci na náročnou trať připravit pod vedením členů místního atletického klubu. První trénink se uskuteční 6. dubna od 17 hodin. 22 kilometrů dlouhý úsek vedoucí z Kopřivnice do Rožnova pod Radhoštěm poté budou běžci zdolávat v sobotu 16. září.